je zapsána ta řeč v Lukášově evangeliu, jsou to Ježíšova slova ze 24. kapitoly. Říká učedníkům, hle, sesílám na vás, co slíbil můj otec. Zůstaňte ve městě, dokud nebudete vyzbrojeni mocí z výsosti. Hle, sesílám na vás, co slíbil můj otec. Zůstaňte ve městě, dokud nebudete vyzbrojeni mocí z výsosti. Tolik slova písma a před kázáním zpívejme z dodatku píseň 702. Sestry a bratři, v Biblii nacházíme mnohá slova a svědectví, která na první poslech či čtení mohou vypadat protikladně. Přiznám trochu inspiraci. Bratr kazatel Boháček z Aše má celou řadu takových kázání, když se zdánlivě zdá, že Bible vypovídá o nějakém protikladu. Tu je ale třeba si uvědomit, že Bible je kniha života a v životě nás právě provází i různými rozpornými situacemi. A v tom jsou nám v tom lidském životě ti bibličtí svědkové podobní. A tak je vlastně dobře, že čteme o takových příkladech, v kterých se můžeme orientovat. No a jeden takový příklad tu máme dnes. V Biblii je hodně cestování za Božím úkolem a zvláště ve Starém zákoně při osidlování země Izrael a pak zase pobytu v Egyptě máme takových cest spoustu a potom zase apoštolové při svých misijních cestách. A tak jsem si položil otázku, jestli je tam někde taky to, že by člověk někde měl zůstat věrně na jednom místě.
Jestli máme takové svědectví, že má člověk Boží úkol přímo, tak to na jednom místě a zjistíme, co to znamená pro nás. Samozřejmě, že jsem k tomu byl tak i inspirován i tím, jak my faráři se různě buď přesouváme, anebo naopak zůstáváme na jednom místě a určitě se ptáme, co vlastně s námi Pán Bůh zamýšlí. Tak prvně, jestli nalézáme taková místa. Ta jsou všude tam, kde má pro nás Pán Bůh nějaký stálý úkol. V Getsemanské zahradě říká Pán Ježíš učedníkům, zůstaňte zde a bděte se mnou. A my víme, že učedníky přemohla únava. Nyní po vzkříšení jde o to také věrně setrvat. Pán Ježíš říká učedníkům z toho textu, který jsme slyšeli, hele, zůstaňte zde, tedy myšleno tehdy v Jeruzalémě, dokud nebudete naplněni mocí z výsosti. Pak se dozvídáme, že posílení tím osobním setkáním se vzkříšeným pánem byli stále v chrámě a chválili Boha. Na jednom místě pevném tedy vzniká místo chvál a to může vzniknout i u nás při otevřeném kostele. Třeba jsme měli i přímo tady modlitby v kostele, i přímo tady pod křížem nakonec, protože jsme se sešli a měli jsme k tomu chuť a takovou dobrou vůli, tak právě jsme se i v týdnu tady modlili. A jsme rádi, že se takto smíme scházet na jednom místě. A na tom jednom místě také, že můžeme něco společně dokázat, jak to známe v písni Jana Wericha, ten dělá to a ten zas tohle. A tedy jsme povoláni na to jedno místo a jinde a jiným Hospodin říká Ježíšovými ústy, já jsem ta cesta a dále slyšíme vyznání, i když půjdu roklí šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého, tak to vyznává žalmista. A my to smíme zažívat, když každý z nás vytvořil a vytváří kus díla, které není pak jenom součástí toho pevného sboru a kostela, ale rovněž může se stát svědectvím navenek. A teď, jestli ta biblická místa o tom putování, o tom setrvávání Božím nějak souvisejí. Rozhodně souvisejí Božím povoláním, Božím oslovením. Nejen, že nás Pán Bůh někam pošle a dál, že by se o nás nestaral, ale naopak nás provází a proto k nám mluví. A mluví k nám i do tohoto času, kdy my čekáme, něco často očekáváme jako církev a samozřejmě čekáme na druhý příchod Pána Ježíše. A v tom textu, kdy Pán Ježíš mluví k učedníkům a pak nastává na nebe vstoupení, tak se stejně jako církev nyní, tak učedníci se ocitají v takovém jistém mezidobí. V tom jsme si podobní a my můžeme zkoumat, čím ti boží svědkové procházeli. Jakým způsobem se setkávali s tím božím povoláním. Tak víme, že někteří zpočátku pochybovali. Vzpomeňme si na Jonáše, kterému se nechtělo za jeho úkolem do Ninive. Vzpomeňme si na Mojžíše, povolal si jej Hospodin pro lid boží a on následně smlouvá s Pánem Bohem, že přece není žádný řečník, že neumí pořádně mluvit k lidu a tak mu pomáhá Áron. Nebo si vzpomeňme na etiopského dvořana. Ve skutcích o něm čteme, že procházel opuštěnou cestou, ale posilovala její víra. A tak součástí toho povolání může být také to, abychom hledali takové opuštěné cesty. Najdeme na nich lidi, kterým můžeme svědčit. A přijal jsem, že Pán Bůh nám to dává na srdce. Jděte do celého světa a získávejte mi učedníky.
A co nám chtějí ta biblická svědectví říct? Tak chtějí nás zbavit obav z toho, že by se v církvi nic nedělo. Někdy nás chtějí svědectví písma posílit, že a ujistit, že máme ještě nějaký důležitý úkol, že jsme tady pro někoho potřební, že máme možnost udělat více práce na jednom místě. A přitom, že objevíme různé takové poklady, o jejichž existenci jsme neměli ani tušení. Pán Ježíš, když mluví o tom setrvání učedníku, tak říká, dokud nebudete naplněni mocí z výsosti. Říká to učedníkům, než bude úplně bezpečno, než nastanou letnice, než pro ně a pro nás bude mít novou cestu. Proto, když se nám zdá, že jakoby stagnujeme, že se kolem nás a v našem duchovním životě nic neděje, smíme a máme zůstávat na tom jednom božím místě. Apoštol zaznamenal ve zjevení, kdo zvítězí, toho učiním sloupem v chrámě svého Boha. A chrám již neopustí, napíšu na něj jméno svého Boha a jméno jeho města, Nového Jeruzaléma, který se stupuje z nebe od mého Boha, i jméno své nové. My jsme měli tu příležitost, že jsme včera byli někteří na stánku uctívání v Kanicích. Je to takový vlastně celý den křesťanských chval a sdílení. A pán mi tam dal na srdce slovo z Jana 7. kapitoly. Ježíš zvolal, jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří ve mne, proudy živé vody poplynou z jeho nitra, jak praví písmo. Zde je řeč o vodě, o živé vodě. No a problém tohoto světa je, že má raději spíše buď kolu, anebo pivo. No a co do takové situace můžeme dělat my jako církev? Můžeme, tak jak každý bychom to přijali, dělat takovou pořádnou kampaň a reklamu na tu živou vodu. Kam nás vede a jakým způsobem nás občerstvuje. A tak na tu cestu si můžeme odnést. Zůstat v chrámu pro nás znamená sami být těmi sloupy, těmi živými sloupy, živými kameny. Když si vzpomeneme, že ve starozákonní době měl lid Boží nejprve přenosný svatostánek, Pán Bůh si z těch sloupů, tedy z nás, staví společenství, kdekoliv sejdou se dva nebo tři. A když ty sloupy drží zeď, která je jako nová, máme být současně živými kameny, jak vyznává apoštol Petr. Ať nám tedy Pán Bůh žehná v našich stavbách i v domě Hospodinově. A když jsme začínali otázkou, jestli nás Pán Bůh spíše někam posílá, nebo jestli se máme ptát, kde zůstat v jeho bezpečí, tak máme vědět, že on nás na těch cestách provází a neopouští, a zároveň se máme kam vrátit. Do jeho chrámu, k jeho slovu. A za to děkujeme nyní v modlitbě. Otče, Hospodine, dej nám při našem budování a v našem životě takovou víru, jakou měl Noé při budování archy. Když naše hříchy byly utopeny v křestní vodě a my přijímáme slovo tvé milosti, za to ti děkujeme. Prosíme tebe, provázej nás a dej nám dobré slovo, když budeme zvát do chrámu k pramenům vod živých. O to pokorně prosíme. Amen.